brutálně, že se kurva nedá ani natáčet. Jedeme tak kilo 10. Tady je taky hovno, tady se nedá nikde jezdit. Nezaostříte to, ty vole. Bába! Bába! Tady je ale pěkně. Ne. No. Musí věc, tady ten kopec. Tady doleva. Víš, že to je nějaký ostrý? Fuck the police. Takže jsme dorazili na místo. No, prostě dobrý power. Carlito. Bude tmavej, protože točíme na automat. Tak ono může zaostřit tím, jestli nejsem ostrý, a já nevím, co udělám. Jsi ostrý, ale furt se ten obraz dotmavuje. No, já už Chceš tam být celý? Co? Chceš tam být celý? Na výšku a máš šířku. Málo snažíš. Co? Se málo snažíš. Jak prdel. No hova. Bylo to aspoň clean? Ne. To jsi tam měl právě zkus nějaký treflip. To je nějaký treflip? Jo. Skoro. Ale ještě zkus. Dobrý. Přesvícený jak zmrt. Fucking hell. Trochu života do toho. A teď zkusíme ten treflip. Squanchy on a stick. Jo, to nejde. What the fuck was that? Proč se to stmavuje? Jedno, jedem. Vole, ty dáváš tenhle. Čím točíš? A teď se to fokusuje aspoň samo. Počkej, nejdřív skočím, ale takový ty basic shit. Takže, asi si vyhořel. To není vole rovný. To je hodně na hovno. Malá rychlost, skáčeš, když se zastavíš. Tak. A já pak dopadnu vedle. Fix it. Haleluja.
tohle upustíš, tak mi natočí, no to bude na pičku. Z okna. Dejme elektronku. It's crazy. What? Look at all those chicken. Ale musíme to nějak ale zhodnotit teda. Musíme dělat pořádný video. Takže dnešek hodnotím dobře, dal jsem clean kino, ale dal jsem asi jenom jedno za jízdy, když o to jsem se snažil, takže to bylo stejně krátká session. Ale nic jiného jsem nedal, takže to je, ale furt musíme to brát pozitivně. Tak ještě jedno. Dnešní session hodnotím velmi pozitivně. Já jsem přistál clean kino a to je všechno. Protože nic jiného neumím, protože tady hádně jenom kino a to je celý. Dal jsem clean kino. Takže já to hodnotím taky mega v pohodě, protože jsme, já nevím, no, nic moc jsem neskočil, nějaký 3 šeda, nějaký kina, nějaký heel flipy, fakey heel flip jsem odjel. 3 šede si neskočil? 3 šede, neřekl jsem 3 šede flip, ale hodil jsem 3 šede. Ne trap flip, ale 3 šede šavit. Já jsem se nějaký big spiny. Omlouvám se, toho jsem si nevšel. A tak no, ale život jde dál, učíme se furt. No to jak dlouho jezdíme, tak umíme velký hovno. Protože není čas. Bráchové, normálka si jedno. No, takže asi tak. No a už mi bolí ruka. Mám ty skatea. A Gaja jede jak ďábel. To je hrozně cringe. Musíme volat jak normálně vole hodnotit. Já to bere všechno hrozně vážně. To ne, ale jako... Všechno... To je cringe. Shut the fuck up. No, dobří, a svítí sluníčko. A je to v píči, nebude nic vidět. To je moje home city. No, je vedro, mohla tak svině, těším se domů. Bydlíme kousek od Prahy, takže ještě to máme dálku. Jsem vzal nějaký prdele totálně. Jo, to je dobrý, to je prostě dobrý u Prahy. Tak to je tvoje kámoška, ne? Byl to někdo? Bohužel, a já tady, jo. Tak kdo to byl? Rejndová. Já. To je jedno, vole, my jenom fotíme. Cizí lidi. Vlastně není Vlastně není cizí, když já jí znám. Já to všechno budu se koukat. Stříhat to. To nechci stříhat, to bylo s tebou, kamaráde. Neudělá, ty vole, my jsme udělali nějaký cinematik, jenom jako je prostřihy. Když už jako to. Já udělám. Ještě jedno. To ještě nezavostřil, to se nezavostřil. Už jo. Už to dá na prostředek. Já to dám na prostředek, jdu na to, ono se zavostří. Takhle to je na prostředku, a když to... Ale čemu, takhle jsem přejel. Cinematics. Vidíš, se to nezavostří? Jsi moc blízko. To chci zase... A přestaň to zaostřit, takhle zaostřit, to ti jemné, vole, pak akorát rozezuješ ten. Čím to na prostředek. Zaostří to tam tím čudlíkem, že jo? Já to zaostřuju, já jsem to zoomoval, no. Jako tímhle? No, tím, ale jenom to přidržuju, vole, ne, jako ne to. Já nevím, jestli přitom jde Ne, to se prostě nezavostří. Tak jsi moc blízko. Jsem zazubovaný, vole. No, další co mám ty... A vyfoukni. Budeš koukat dopředu a pak na mě jakože a mrkneš. Počkej. A můžeš. Ještě jedno.
Já se tak snažím, on to zase, ty vole, ty jsi... Já si představuju, co... Já tam zazumovaný, tam ani nejsi viděl, a koukej tam. Já si představuju, co vidíš v tom tomu. Počkej. No. Bylo to dobrý? Jo. Bylo to v pohodě. No. Okay. Já nechci být natáčet. Bye. Bye. Tady nebydlím. 6. I mean. What? What you say? To tam hlavně nedá. What you say? What you say? Ty krát, ty jsi proseka. Ty vole, já jdu pryč. Fuj, to svůj. Tak. Jde to za tebou. Ještě. Co? Od kdy děláme tohle? Děláme tohle. Ještě jednou. Počkej. Jo. Co to je, vole, jaký patamat? Jakože se přitáhneme, no, ale... Jo. Ještě, počkej. Bum. Check this. Ain't never hustle for a necklace. Trying to get the fam straight. Get us out of that shit. That shit get tested.